Dneska tady máme krásný píseček z Indie, z tamních pláží, takzvaných monazitových písků. Je vidět, že písek je mírně radioaktivní. Vzhledem k objemu vzorků to nevypadá až tak moc. Nicméně na těch plážích samotných to vypadá v skutku poměrně dobře. Ještě zkusíme rajsida. Jestli nám ukáže přesně, co se tam nachází. Vypadá to na thorium nebo monazitový písky. V UVčku je ten písek mírně žlutý. Má mírně žlutá zrníčka.